Já vždycky, když jsem teďko v hotelu, pokaždý, co za poslední 3 roky, vždycky, co jsem byl v hotelu, si vždycky něco z té ledničky vezmu, jenom proto, že celý svůj život mi vždycky rodiče říkali, že absolutně nic nesmí být z té ledničky, že to je drahý jak kkk. Tak já vždycky teď, když jsem v hotelu, tak si minimálně jeden drink prostě vezmu, jenom protože můžu. Step 1. Vyžrat hotelovou ledničku. Step 2. Utéct bez placení. TF. Problém hoteliéři. No, jako jo, no. Tam ty vole, pak prostě jenom. To přijdou, ty vole. Nahlásit, že tam někdo vyžral ledničku. Jsou nějaké důkazy. Cítíš se pak aspoň jednou dospělé, když to uděláš? Ty vole, máš asi nejvíc dospělé, cítím, když platím daně, ty vole. Já si musím pojít, jestli jsem někde jinde nenechal otevřený okna, ať mi to neteče na to.
Jo, ho, ho, ho. Za prdel poznám. BitConnect. Ty píčo, hele, začalo chcát jak svině, tady to vůbec nebylo slyšet, ale ty vole vevnitř, krupobytí jak píča. Takže ty vole, rychle jsem pozavíral okna. A doufám, že to přestane, ty vole, po chvíli, protože doufám, že to přestane po chvíli, protože nechci, jako, že to teče přes okna je klasika, ale nechci, aby mi to zase proteklo přes střechu, ale to se stalo minule, když ty vole 3 dny v kuse lilo jak píča. Takže snad v pohodě. Snad v pohodě. Co to kurva je, chat? V tom mediašéru. Ford jsem šel zase pod kýblem, super. Tak, chat. Dám si lahodný drink. Fermentáda citronová. Mňam, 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 mňam. Ať se mi dobře skáče a jedem. Tak, let's go. Ta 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 ta. Cute lollies. Teda, co udělá ten song chat? Co se to děje? To dělá ta Nekopara 4, co je nainstalovaná na mým disku a už je ready na zahrání za 7k subů. Co to Wings dělá? Wings přišel o partnera na Twitchi. Rozrazil dveře. Kápl na čepec? Asi on. Do píči, kurva! Ještě on na ní se nezasekne prostě na tom ledovým, protože tam padá pod špatným úhlem. Ale to už je konec toho songu, ne? Aha, oni si ty songy přehrávají díl, než nakolik jsou zaplacený. Ten mediašér je úplně v píči. Of all the money that I had, I spent it in good company. And all the harm that e'er I've done, alas, it was to none but me. And all I've done for want of a wit to memory now I can't. So fell to me the parting glass. Já jsem píčus! Ty vole, tak na ten jeden skok to je málo, ale na ten další? Já díky do prdele, hro. Sorry for my going away and all the sweet. Já se musím dostat na ten bucket, já chci vidět, jak to vypadá v zemi nad bucketem. A taky se tam dostanu skrze čisté úsilí, odhodlání a pekelné nervy. Unto my lot that I should rise and you.
I'll gently write and softly call. Už tam je emotikon v chatu kýble, co kouří. Jak může kýbl kouřit, když nemá ty vole dechací soustavu. Good night, angel. To je gravity bong. DJ Fortnite Gamer Twitch Production. Just jump up. Just jump up. Just jump up. Just jump. Skurvený léto, ty píčo, Nuzali zajebal 500 korun českých. Díky moc, bratře. Just jump up. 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 Just jump up, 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 just jump up. A jsme u kýble. We meet again, fucker. Just jump up, just jump up. The molding level is rising. A tak co mám dělat? Moldness is now at a dangerous high point. Jump up. Yes. To je... Já to jebu ten mesko. Megalul. Já jsem píčus. Ty vole, a on zas minul ten fucky, tak neuvěřitelně unlucky. Do píči. I hate that. Tak. Co tady máme dále? To je ten samý song? Co je tady dál? Řízeček! Chacatý! Ale ne! Velice lahodný! Dám si rád! Kuřecí! Klidně i hovězí! Na tom vůbec nezáleží! Hlavně, když máme řízek spolu a sedíme u jednoho stolu, tak dej si řízek se mnou a na zeleninu zapomeň. Klidně dej si k řízku i tatarku v průhledném pohárku. Hlavně zeleninu si nedávej, si udáš, tak Bůh ti pomáhe. Tvoj obal je veliká pecka, potvrdí i stará švestka. Masatý řízek si se mnou dej, vůbec neváhej. Dej si se mnou ten kuřízek. Kuřízek! Kdo neironicky říká kuřecímu řízku kuřízek? Bez jakýchkoliv výčitek, kousni si a upadni do háje, plného macatých šniclů, tak dej si se mnou řízek. Stejně jako vepřízek, ok, a dost. Protože ten řízek je raj na zemi, tak dej si se mnou řízek. A na všechno zapomeň, baby!
Tak dej si se mnou ten macatý a šťavňatoučký řízeček. A co placentíček? Co takhle třeba drž piču? Nedávej si guláš, dej si řízeček. V troj obalu macatým a šťavňatoučkem. Je to vážně pecička, tahle ta dobička. Je to jedna věc, kterou ti chci říct, a to je... Dej si se mnou řízek! A zkusneme spolu! Protože ten řízek je to nejlepší na téhle planetě! Říká David Anetě! Řízek možná není zdravý, ale za to je velice ahoj, náhodný. Ahoj, Vojtov, říkal jsi, že bys zahrál nesměl, ještě letos neskusil bys raději jíst 2022. Aaaa, ty pičo! A má to best soundtrack ze všech jíst. Je to totiž bomba největšího kalibru. Tyhle ty rapy jsou perfektní. To jsi si zaspíval, Denise? Ne, já ji furt zpívám. Leoš Mareš, Svalnatej. Svalnatec, to jí furt zpívám, aby byla mounej. Dej si ho se mnou, baby. Já nevím, jako úplně to nefíluje, no. Tak dej si se mnou řízek! Zažene i žízeň! I hladovou vesnici! Tak dej si se mnou ten řízek! Kompletně bez výčitek! Ty čuráčku, ty debilní kokote v plátové zbroji. Který debil skáče v plátový zbroji, já to furt nechápu. I bez výčitek. Dej si ho, baby. Dej si ho, bebe. Dej si šniclíček. Jaj, to je průser. Já to píchám, tenhle skok. Tenhle je fakt tak na hovno. Tyhle skoky, kde se musí zasyknout o 2 pixely, mě totálně mrdají. Please tell me she won't change. Jdi do prdele, kurva. Co ti bude 5. level líbit? No, skvělý, já už se nemůžu dočkat dalších levelů. Už nemůžu dát ani tyhle 3, kurva. Co to bylo za divný skok? Nebyla ta animace. To je píčovina, jaký ty vole, to jak neuvěřitelně close bylo. No, všim, tak. Tak, to je ono, baby.
Tak. V celom Československu jsou iba dva dvojití muži. Michal David a Joha. To byl přepal. Co jsem zajebal? Banány. Banány vyměněné za jistý cenný předmět. Běžím. Tak, zpátky ve velu. Počkat, velo? Tak jsem to nemyslel, to je well, ne, že... To je... Uklidíme se. Nebo přijde Melichar, vole. Penisy, OK, ge? Nějaký masivní kočík jsem slyšel. Tak. Yes! Oh my god! Oh my god! Let's go! Že tady byla ta velká černá díra. Dead Crow Woods. Super. Aha. To je zkrátka LOL. Jasně, jasně, drž píču. Ty vole, ono to nepojde tady nahoru, aby ty jsi musel... Jo, jde to. Protože když budu skákat doleva, tak mám šanci, že spadnu do té černé díry. Ukříže je lore. No jo, tak já teďko dělám progres. Jak vysoko byl Forsen, než se zajebal?
Yes! Ty, já to sázím teďko. Ho, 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 ho! Ty vole, to je nějaký dutý strom, to je, když skáčeš do toho, do věže. Lukino, dík za 2, děkuju ti. Brexy, dík za 80, Vašku, dík za 2 měsíce, děkuju. Lipo, dík za 120. Urnote, dík za 3. To se to vypadá... Jo, no, tohle to je. Tohle to je ta první mapa, akorát, že teďko je to tady nějaký mrtvý. Čum, to je ta první mapa. Do píči, já jsem kokot. Akorát, že ty skoky jsou horší, protože... Protože tady to je tady uhnilý. Já, ne, ne, ne! Pohoda, chat, chill, chill, naučím se ten kyblík a bude to super. Tento jumpoval jumpky. Ne, ty píču, já jsem kokot. WTF, proč jsi skočil dolů? Ježišmarja, držu. Pust. Ještě jednou, kurva, na mě někdo první učit. Čet, za chvíli jsem zpátky, ty píčo, když už ty vole vymek. Čet, já... Kámo, já mám dost. Já byl... To ti jebe. No nic, chat, ale tak jako, hele, znám celou tu cestu, teďko jí znova projít, už bude čistá formalita, dle mého názoru. Jako už vím, kam a jak to proskákat, všechno dole. Chlapci, důležitý je, jaký uděláte progres po tom, co vždycky vyskáčete. A my jsme dali osobáček. Protože jsem teďko spal dolů, jasně, to je na hovno a všechno. Ale hoši, dali jsme rekord. A můžeme pokračovat. Takže pohodinda. Tohle z toho se ještě může krásně vylepšit. Tam se říká falling downův syndrom, Vojto, není na to lék. Dobré, no. Cover na kalkulačky, jeba. Za chvíli jsem nahoře. Zapl Vojto. Super. Děkuji. Hovno jsem teď zapl, hraju to už nějakou dobu, ale... Měl jsem malý incident. Čum, vole, už jsem v křišťálovým dole. Za chvíli jsem u kbelíku.
menší množství incidentů. No. Ah! Už jsem se jebnul o hlavu. Když jsem to měl to. Že jsem tam měl prostor. Kurva, tohle songu se nedá soustředit do prdele. DJ FGT Production. K Comrade. Pidorfo, co ti jebe? Jak tam vyhlásej hned na začátku. We love communism, it's the best for our country. We love vodka and riding bears. Mother Russia, we love you. Čum, vole. Už jsem zpátky u Kbelíků, jsem říkal chat, že tam jsem za chvíli. Is very good. Bro PvP. Rush B, bliat. Rush B. Já to píchám, tenhle malej výklenek. Taká sračka, ten nejhorší část celého toho paketu. Doslova celý tý části. XXXXXXXXD, když Vojta spadne, haha, můj Vilčej se roztáhne do XD emotu. Drink vodka and play some dotka. Vlastníkov, Moskva, Kalinka, Vladimír Putin. Don't steal my vodka, or I will get my comrade Kim Jong-un to nuke you. Tak, teď jenom dáta je ten malej dementní jump a hnedka ten poněc, jsou ty dva nejhorší tady. Monitor dole hlavou, tak ty pičo, já už nevím, kámo, co po mě za hra chce. Jdi do píč. Okay. Úžasný, bomba, jasně, zajdi mě, jít do Remember to share everything. Pojďme sdílet všechno. Tak, jdeme zpátky k Belíku. Hoho. Hihi. Haha. Dobré. Tak, Belík překonaný. Teďko vyskáču na vršek toho k Belíku. Thank you.
není pravda! Tak. To je Gangsta Paradise, akorát z druhé světové války, super. Jdeme znovu, Belík. Už jsem byl úplně nahoře a pojebal jsem ty vole, ten skok, u kterého jsem si říkal, že zrovna to je jeden z těch lehčích. Co může stát, ale nebude se to opakovat. The first cannon shot of the Second World War is fired. Co? To bylo moc. To mě poser, já se tam zase blbě pozičnul. Ty já to mrdám. Bitch. Co je tady za další song? Neposlat českou verzi je docela haram, no. Já jsem idiot, já to přestřelil strašně. O, save. Beach.
tells you all the plays to make them. Yeah. Oh, oh my god, dude! You are so lucky! Well met, my greeting. Good game. Radio Kappa. Let's go. Jdeme do druhé části. Radio Kappa. Piču jsem. Skvělý. Bomba. Fakt bombastický. To je taková sračka. Dang memes, bro. Well met. Tuck front. What the fuck is this? Boy next door. Chat spam 30%. How can this happen? Come on, let's go. Let's. No, you're punished. Oh okay? My god. Get on his face. Oh my god. Punish. Zero six. Yo, steady land. 06. Forcing. Well met. Forcing boys. 06. Kappa. Forzen boys. Time, dík za pěti klučo. Možná naposledy. Dnes jsem totiž lívnul job. Už toho bylo moc, ale teď jsem happy. Ty krávo. Ty jsi lívnul jobík. Doufám, že ale teďko budeš v pohodě, příteli. Že jako nebudou žádný trabličky finanční nebo něco takového. Ale když musíš, tak prostě už musíš. Děkuju každopádně za 500. Děkuju ti, šéfe. Lipa hodil dalších 10 darovaných subošů. To je frajer. Tak, jedem dál. Musím zjistit, co je nad tím stromem. Když jako ty jako tvůrce daruješ Saba, jak se obnoví příští měsíc? Ne. Nope. Ale byl by to docela troll, ty vole, kdybych já vám giftnul Saba a pak by se vám začal sám obnovovat z vaší kreditky, TF. Díky Lipo za Sava pro Paulího. Spíš tvý kreditky. To by bylo super. Safe spot tam je, dostal jsem se tam za 40 minut. Počkej, co? Nad tím stromem je safe spot? Nad tím hrobem? Ale píču, ty mi zase lžeš akorát. Mě bolí žaludek. Au. Mám nafouklý žaludek z ničeho, nevím proč. Ty vole, mám křeče. Asi bude muset být pauza na masivní dump. Takzvaně. Díky Green White za 250, děkuji. Resident Sleeper, zase dvouhodinový sraní. Čet, kdy naposledy jsem sral dvě hodiny, mi řekl. Hello,
včera. Včera jsme hrali Fall Guys, dal jsem louko a pak jsem šel spát, jebe vám. Tebe bolí žaludek. Skvělý, Mášo, výborně. Možná je čas to konečně ukončit, co ty na to? Tak, pojď, baby. Bucket. Bucket jump. Teď to vyskáču jak nic za úplnýho ticha hrobovýho, jenom pause champy v chatu, ty vole. Kačena, nasypem ti jačmeňa, ak mi budeš žalej, tak to trucovať. Kač, kač, kačička, moje zlatá ženička, prečo nechceš so mnou tancovať? Skvělý song, ten jsem si užil, fakt dobrá produkce. Tak. Teď je ale čas vyskákat na ten nad ten zasranej bucket konečně. Už to dej, vol. Ty vole, vy vždycky víte, co máte dělat, ne? Kafe? You want the coffee? Yeah, I got it all right here. Yeah. Listen, I got every kind of freaking to je píčovina. Every type of coffee, whatever you need. I even got coffee to go. Who wants coffee? Anybody want coffee? I'm making the coffee. Anybody want ty pičo, ty magore, Mikenovka. Tohle poslouchá Miken po tom, co doslova vstane ve 4 ráno. Což je jeho normální schedule a pustí League of Legends a jde trounout nějaký hry. A ty píče, mám takový křeče žaludkový. Jau. Moment. Ty vole, to bude chtít na záchod, moji hoši. To je to, ty vole, tohle je to. To nebylo jenom prdíky. Já jsem debil. Já jsem nahoře a spanikařím na kraji. Yeah.
píčo, ještě mám odlučněnou místnost, jak by sousedí doslova právě teď plánovali, jak mě zavraždit. Za tyhle ty jammery. Vojto, mám si na příští rok naplánovat dovolenou. Ještě k tomu ve všední můžeš den. Můžeš mi doporučit nějaké datum, kdy to tak vidíš na dohrání, abych to neminul. Žubu. Vidí se na ten sweet progress, který tady teďko jebu. Teď tady je riziko, protože když skáčeš tady, tak ty musíš dělat malej skok, aby ses dostal semhle. A jde to ale udělat. Ale když skáčeš rovnou doleva, tak máš šanci, že tam zaletíš rovnou. No, takže to je jako na piču s obou stran. Tak, co tady máme? Soulja Boy Doom Eternal. Skvělý, ty vole. Teď píčovina, prosím ne. Ty vole, ono to všechno jede tam doleva. No to je všechno nahnutý, aby si zajel doleva. To je sračka design. Jdi do píči! Já to mrdám, ty vole, já to fakt můžu srát, kurva. Můžete mi říct, co to do prdele je za pastu v chatu, proč můj záchod má bleeding face, oči. Super chat, úžasný. A tak to je sračka, ale. Nádi do... Ty pičo, tohle je horší než League of Legends. Já to můžu píchat, ty vole. Já vyskáču nahoru na ten kyblík a pak jdu srát. Úžasný, ty vole. Jak mi tohle mohlo... Já to píchám. Rip and tear. Skvělý, to je prostě bomba, ty vole. Úžasný, miluji tuto hru. Tak. Já nechci nový drivery. DJ Fortnite Gamer Twitch Production. Just jump. V-Mate update. Just jump up. Just jump up. Just jump up. Just jump up, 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 just jump up. Hele, já už si ty vole na ten belík, já potřebuju jít na záchod a pořádně to tam rozjet. Pustím si k tomu Gutalax do media share nebo jak něco. The molding level is rising. Já nejsem na začátku, tohle není začátek.
Jump up. To je něco strašně smrdí, ale nevím, co to je, já tady ani nemám žádné jídlo. Mimo ty těch čipsů. Seš ty? To je jediné, co zbývá, no. Tak, boom, jsem zpátky tady. Ty jdi do hajzlu, škýble. Ty píčo, tak unlucky. Jebe tý hře. Ale já si na ten záchod nedojdu legit. To je skvělý, to je úžasný. Já se poseru. Já normálně, já tam nevyskáču. Já nevím, jak dlouho to ještě vydržím. Doslova, ty vole, kručí v žaludku. Tak se vyser na židli, to nedělá správný tool fanoušek. Správný tool fanoušek by posral zásadně pouze postel, potom co zapomenul pero. Čo je tohle Veep song, kdokoliv kdo na něj napíše for samples, tak je automatický Veep. A nemije se, nesprchuje se. A má body pillow v chatu. Pokým se nevysérješ, tak budeš stále dropovat. Tvoje hovno je jako prsten Saurona, musíš ho hodit do lávy. Co ti jebe? To hovno je teďko jako koule na mojí noze, no. To dáme. For samples. Aha. Počkej, moment, co jsem napsal já? To není moje dono, já skáču celou dobu, jak bych ho asi poslal. KSI, akci pičovů. Co? Ty vole, já tam byl strašně na to. Strašně na close, jsem to pojebal. Už tam skoro jsem, chat, let's go. Ty vole, pojď, ještě kousek. Ještě kousek a můžu se jít v klidu vysrat. Paráda. Pojď, ještě dvě obrazovky nebo tři, pojď, let's go. To je ono. To je ono. Ne! Já zeseru svoji židli. I'm
Prosím, nech mě vylíz nahoru, ať si můžu vysrat. To jste židle za 20k, nemůžu zesrat. To není možný! Ty vole! Let me begin. Já se vyseru do toho kýble v té hře, až na něj skočím. Jak jsem tohle minul? To není už možný. Jak kurevský klouso. Kámo, ty hře jebe. Co mám dělat? Co musí člověk prostě udělat? Slušnej člověk. Co musí slušnej člověk? Slušně pracující, daně odvádějící, poctivý pičus dělat. Tohle si tomu k téhle krutý videohře. Abych mohl uvolnit svůj svěrač. A pořádně se vysrat. Nemám mechaniku za pop. Ty píč. Poslední pokus jedem. Constipation, proč se tenhle song jmenuje Constipation of Death? To mám doslova já teďko, mám zácpu smrti. We'll be right back.
co to je? Já na to nemám, já. Čau Vojto, tady tvůj svěrač, nestyď se, uvolni se, vše poje líp. Už mám můj svěrač, tušku a zápisník. Já se tam nedostanu. Já to nechápu. Já jsem měl takový skvělý progres. Skvělý no, to je skvělý. To je bomba, to je... Já potřebuji nahoru, abych se mohl vysrat a místo toho... jdu prostě konstantně, akorát níž a níž. Musím zapojit tu mechaniku na tuhle skurvenou hru. Jdi do píči, co to je? Ty vole, doslova to jsou jenom tři levely, který stačí rozkákat a pak se vyprázdní. Nechápu ten problém. Je to mechanikou, okej? Okay? Tady jde o precizní mačkání mezerníků, kurva. Davskar měl taky mechaniku. Dělej, pojď, jestli teďko spadneš, tak se tady sfackuju, ty vole. Jako tu malou děvku. Díky, že jsi na mě počkal. Bvahahaha. Bvahahaha. Není vtipnější hovno, než zapnout Jump King Stream, ty vole. Po několika hodinách a počkat, až spadne nějak dolů a napsat díky, že jsi na mě počkal. A nebo, víte, co ještě víc funny? Vylistovat věc, seznam věcí, který jste stihli udělat a přidat tam třeba odletět na dovolenou pro extra komediální efekt a pak to teprve postnout. Alfa, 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 beto, au, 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 a. Alfa, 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 beto, ra, pa, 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 pa. Alfa, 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 beto, i, a, i, a, i, a, i, a. Alfa, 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 beto, i, a, i, a, i, a, e, i.
Tak. Já jsem to chtěl dát na Instagram, ale tak jsem to jako nahrál, ty zvuky, a pak jsem říkal, ty vole, to je nechutný jak prase, ty vole, tohle doslova by dal, ty vole, na Instagram opat. To radši nevydám, ty vole, nejsem za úplnýho pičuse. Díky šídlo za 59, děkuji. Vojta na záchodě. Já na záchodě? Ne, asi. Takhle mi to vohodilo, ty hovna. Výváři, ty vole, výváři Valaka, Valaka Story by měli skvělý sound effect, to je pravda, ty tam používají tyhle skvělé. No nic. Tak. Jdem dál. Děkuji každopádně šídlo za 59, Jakubko jík za 30 měsíců, Ešenek jík za 105, děkuji, děkuji. Jdeme climbovat, hoši. Já udělám asi nějakého osobáčka a... Ty vole, pak nevím. Jestli půjdu možná na lolečko. Mám teď jako kurva skočit. Jo, a... Tady už sice skákalo úplně doleva, ne? Jo. Máme osobák! Tady jsem nebyl předtím. Hoši, já říkal, že dneska padne osobáček. Co ti... Oh! Ty právě, kdyby z toho nešlo vypadnout. Nějaký construction of the highest order. To jdi do píči. Oni tam prostě schválně to dali, aby to nešlo, ty vole, na full ja... To je mrtka. Tam je obrazovka safe spot. Let's go! Tak tam se dostanu. Já, ne. Ach, ten byl close, ty piču. Ten byl close, můj hochu. Tak tohle není full jump do prdele. A kde jdu zpívat karaoke? Dobré, tak to skipujem, co je tady dál. Opica před maturou. Nebudeš tu len tak sám, však si počtu na aspoň poháry hrač. Poslední den jsme... Okej, tohle není full jump, tak potřebuji něco lehce pod full jump. Jdi do hajzlu, hro! Tu ostaň chvilku pre pana Jana. My všetci tu chlasteme a do rána ta idem k vám. Když mám jedno pivko, si to dám, nech som... Ja... Ne, to pivko, ha, ty pičo! Kámo, já na to nemám tak, takový kousek do safe spotu. Mám v píči, mám to v píči! A já sa z toho asi zjančím. Dáme spolu ďalšie pivo, takže čo si na to jačím? Tam
mě to je taková skurvená sračka. Hlava sa mi točí, je mi zlé, ty vole. No je mi zlé. Je taková mrtka, ty vole. Jsem byl tak blízko do píči. Já to budem dikovat až do rána, novina som v pohodě. Dikovat až do rána. Vyšlo za mě všetko pivko, vyvrlo se všetko krum. Nezabrám se slivkou, bo mám hlavně fajný šum. Vyšlo za mě všetko pivko, vyvrlo se všetko krum. Nezabrám se slivkou, bo mám hlavně šum. A bielý sloník mi tu napred očami tančí. Ta já sa z toho asi zjančím. O teraz už žiadne pivo, takže čo ty na to jači? Tato mediašer teda funguje fakt na piču, no. Nebo byl by v jukeboxu něco od Queenu? Tak to fakt teda nevím, no. Moc to tady nevypadá. Apolitický love song. Mrdám to, ty vole, to doskáču do té safe zóny, nejsem sračka, ne. Jedem, vole. Média počvaly, jak jsi krásná, baby. V čapem nízdečku lásky budu hledat tvoje vlásky. Věř mi, baby, nebudu tě práskat. Kdyby to na tebe přišlo, přijde nám zahrát každou píseň, ty a já. Ty krávo, kdyby to na nás přišlo, jak nám přijde zahrát Krištof, to je tak kurevský hotline. To bych si moc přál, aby přišel. Safe zóna, ze který si už dvakrát spadnul. Ale já nebyl ještě v té safe zóně, ty kk, tak snad tam vidíš, ty vole, že tam musíš nejdřív vyskočit do prdele. Tam normálně je vstup, jak ty vole, na té třetí mapě, k těm kočkám do baráku. Tak tam je to podobný. To je píčus! Ty vole, já už se nesoustředím. Cat House ale není safe? No tak jako není, ale... A to je jedno, je to prostě... Drž hubu, vůbec na mě nemluv, kurva! Kdo se ptal na tvůj zasranej názor? Tady dále. Goedendag. Wat doet u nou de donkere dagen voor? Brokolicový mrt? Vitamine. Brokoli. Zní dobře. Ja, brokoli. Ale ne. Tak to je jako celkem solidní mikenovka na probuzeníčko. Jebe. Jedna tématická skladba, tak snad potěší a k tomu přikládám nějaké drobné na toaletě. Vikenův wake up song. To je LSD song. Ty vole, zrovna tohle to by si podle mě na LSDčku moc neužil, ty vole, tyhle věci. Brokoli.
Elke dag. Wat doet u nou de donkere dagen voor kerst? Ja, to je. Koupte si brokoli. Hej, ale tak už tam skoč, ty kopi. Já to mrdám, já už dělám ty skoky úplně na hovno, já jsem neměl jít srát. To je problém. Dobrý song, co je tady dál? Se military song. مفكر حاله فرعان قدروا عم يمشي هالكون لو جرب يتفرع هون نكسر ايده لو مدى مفكر حاله فرعان قدروا عم يمشي هالكون لو جرب يتفرع هون يا توبي توجيه الشكر للسويوية الأسد للسويوية حافظ الأسد للسويوية بشار الأسد للسويوية الشعب الأبي الصامت Do píči, tyhle songy jsou na hovno úplně. To vůbec není ani song, actually. Kurva, jak se mám soustředit. Takový nemá. With this shite. Tak určitě tady bude něco lepšího. Tak. Štípací stroj na kůži obsahuje součástku. Konečně. Bronzový kroužek se stupnicí, která má 50 dílků s vyznačeným číslem. Tyto dílce se řezaly na frézovacím stroji a čísla se vyrážela ručně. Celá operace trvala 31 minut. Úderník Němec sestrojil tlačící kolečko, které se otáčí v soustruhu, do něhož je upnut bronzový kroužek. Tým provede rysí čísla současně, a to v době 21. Včera jsem byl docela rád, že ta mapa není tak těžká, ale po dnešní 10-hodinovce jsem upadl do depresí. Hodně štěstí. Ty píčo, to je bůh. To je jakou normu zajebal? To má actual speedrunner. Kačerov jak hurikán k nám už míří, auta, laser, aeroplán městem víří. Příběhy píše z téhle té říše. Kačer, teď k vám děti vstávky letí. Kačer, přináší sem kouzelnou zem. Kačer, dun, dun, dun. Ha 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 ha.
Dělej! Pojď! Dělej! Kdo poslal? Dělej! To je debil. No tak to se neviděl. Smrtelní je to. Prostě Svarta official song, to je super. Hovno. To je vejška jako prase, vole, to jumpovalo, vole. Svarta. Co? Tak počkej, tak jdem tam, vole. Když máš kamarády, nepotřebuješ nepřátelé. Super. Bomba. Tak, ty potřebuji nějaký dobrý song do píče. Ministry. Tolik ti chybí ještě do konce. Ty vole, asi ještě 20 songů. Jdi do hajzu. Já chci ten skurvený safe spot. Pane nechtěný za 11 měsíců, Willy díky za 111 korun, Skander díky za 22, Good Guy díky za Killčo, děkuju. Včera jsem byl rád, že ta mapa není tak těžká, ale po dnešní 10 hodinovce jsem upadl do depresí. Píča, to zní dobře. Ale tak jako, co je za problém? Tak jdi do prdela. Ty vole, kdo tady má kuchyň? Už tam Mario a další malůvky. Stejně spadneš, počkej si, tak to je kurva jasný, že spadnu. Ale máme progres a to je důležitý. Tady je lul emote i smiley face z Twitche. Ježiši, force and buy. Teda to je, kdo chce být boši animace, ale stejně. To je za mrtku přede mnou. Ano jo, jasně, to je ten klasický trik se schodami. Jump King animace. A nahoře samotný Jump King se sedíš. Ne? To bude něco na styl, že tady to bude propojovací, ne? Jdi do píči.
chemický fanart. Tak nenávidím tuhle hru, kurva, že já jsem to vůbec nainstaloval, do píči. Lituju toho nyní. A to pořádně. Wow, těsně. Co? Já můžu jenom na ten vršek? To je píčovina. To je modrý týpek z Five Nights at Freddy's. Is that a motherfucking Five Nights at Freddy's reference? Mrdám to. Tak. La place rouge était vide. Devant moi marchait Nathalie. Il avait un joli nom, mon guide, Nathalie. Gomarel, dík za dvě kilča, děkuju ti, příteli. Díky moc. Jako mohl bych vyskákat ještě tady z tu věž, podle mě. Jsem docela daleko. Proč zastavovat teď, jo? Kde si kopii toho saveu? Co? Jakýho saveu? Rozbitý gramofon. Endgame bude, že ten gramofon spravíš a přehraješ tam Lateralus LP. Best ending. Prostě necháš tu hou. Ekešu, ale ten modrý panáček není z Five Nights at Freddy's, ale je z hry v. No vlastně. Tous les amis étaient partis. Je suis resté seul avec mon guide, Nathalie. T'es vol. Plus question de phrases sobres, ni de révolution d'octobre. On en était plus là. Úprimnou soustrast, protože vidím, že trafíš tu pojebanou díru na lavo a padneš až ku kýbu. Samozřejmě, že ne. To je celá mapa prvního Jump Kinga, ne? Tady to vlevo, u čeho teď stojím, to vypadá jak první mapa. Rankery jsou stejně do 3 do rána vypnutý, lol. Ty vole, tak to už nejdu, ne? Já jsem čuráček. Tady to fakt nechci přestřelit, musím opatrně. Nesmím to dát moc. Yes! Kam teď do píči, ale tom dá full jump. Ne, ne, prosím, prosím, o můj bože, ne, o můj bože.
To ještě není tak zlý. Kurva. Ne. O můj bože. Whole incident, troll despair. Incident s Djourou. Není mu nic. Já to píchám, tuhle hru. Jdi do píči! Bratře, na tohle to se můžu vyjebat. Twitter Twitch support status. Co to je, zmrdu si. Hail to the king, baby. Co? Jo, že přidaj, že notifikace, když budou už zabanovaný uživatelé, tak teďko uvidí jméno kontentu a datum, kdy se to stalo, aby věděli, za co dostávají mrtku. No. Cool. Jako trošku pozdě, no, ale lepší než nikdy asi. I délku banu tam rovnou daj. No, to by jako, to by zrovna jako se Opatovi docela hodilo, teď by ho mohli unbannout. A zavíst tady les ty pravidla. Jdi do prdele, skurvenej strom pojebanej. Délka na pořád megalul. Ne. Ty vole, tak to by bylo super. Teď ještě dá osobáče. Mám mít hezky klídeček od Jump Kinga pro dnešek. To bych byl moc šťastný. Ale hovno. Já bych řekl, že Opat si svou současnou práci užívá víc. Tak ty vole, může dělat obojí, lol. Kdo je pokračování Falanovi? Jen co tohle doskáču. Po téhle hře, bro. Já jsem čurák. Já jsem píča, zasloužím si všechny hříchy. Asi Opat do popisku streamu hodí link 3, odkaz a ještě ty vole, bude mít extra percenta. Nechápu, čo. To je úplně perfektní double marketing. Jak by si popsal svůj nynější psychický stav? Ty vole, je celá pohodička, jako sere mě to, ale že nejsem tak zoufalej, ty vole, co, tak je to první jumping po roce a půl, že? Ty vole, ale proč, když jsem tady předtím dával full jump, tak teď tady dávám takovýhle pussy jump, jak absolutní píču s Alzheimerem, který už si nepamatuje, kde má prostě co zajebat. Prostě to nechápu. Dat šefy. Dat šefy? Co chce ode mě šefy? Co to bylo?
pod kýbl. Já jsem zvědavý, jestli si Pavel, jestli to bude hrát, dostane doslova. Aspoň na kýbl. Určitě si to jinak užije. Já bych si dal taky kýbl Megalul. Chápu, co tím myslíš. Píčo skurvená feťácká, ještě jednou to napiš.